Dobrý den, dámy a pánové, dovolte bych vás přivítal na dalším pátečnickém setkání a rád bych tady přivítal dnešního milého přednášejícího, kterým je Ondřej Holý z Olomoucké univerzity. Ještě pro nově příchozí, dobrý den, opakuji, prosím vypnout nebo snížit mobilní telefony. Tak. Takže dnešní přednášející Ondřej Holý z Palackého univerzity v Olomouci. A dneska jsme se domluvili na téma eradikačních programů Světové zdravotnické organizace minulosti, současnosti, budoucnosti. Já děkuji, že mezi nás přišel a předávám slovo. A já děkuji za milé přivítání. Jak vidíte, ono to dnešní téma se tedy jmenuje eradikační programy Světové zdravotnické organizace. Ten koncept té přednášky je takový, že si řekneme něco na úvod, takový obecný úvod, co, proč a jak. A já bych vám potom chtěl ukázat vlastně na těch eradikačních programech, co se povedlo, co se možná povede a co se nepovedlo a uvidíme co bude do budoucna. Čili na úvod, asi všichni znáte tenhle ten obraz, respektive tenhle ten výjev, je to Michelangelův obraz z Sixtinské kaple. A je to setkání člověka s Bohem. Člověk v dnešní době má velmi silnou tendenci se pasovat do role pána všeho tvorstva, ať už právem nebo neprávem, a ona je otázka, jestli skutečně tomu tak je a jestli skutečně má takové právo. A když se podíváme na tohle, tak když si srovnáme mikrobiální a lidské buňky, tak co se týče lidských buněk, tak ty jsou ve velmi výrazném menšině a vidíte, že ten poměr je 10:1. A když srovnáme lidský genom a lidský mikrobiom, tak vidíte, že co se týče genu lidského mikrobiomu, tak je tam uvedeno, že ty mají asi 3 miliony genů, kdežto lidský genom má pouhých 20 tisíc, nebo respektive 23 tisíc genů. Čili ono je otázkou, jestli skutečně jsme dalece lidmi, nebo jak dalece jsme lidmi, anebo jak dalece jsme chodící Escherichie coli. To totiž vyvolává otázku, jestli vlastně my jsme součástí bakteriálních životů, anebo jestli jsou bakterie součástí našich životů. Já bych se přimlouval za to, abychom se na to dívali tak, že my jsme součástí bakteriálních životů, protože až lidstvo tady jednou nebude, tak bakterie si osídlí někoho jiného a v ten moment budou existovat dál, když to my se bez těch bakterií absolutně neobejdeme. A je taková otázka, co kdybychom mohli nechat zmizet bakterie, respektive já bych to trošku přeformuloval, co kdybychom mohli nechat zmizet veškeré mikroorganismy. Co by se stalo? Stalo by se to, že z té naší krásné modré planety, kterou vidíte tam v pozadí, by se z té stala mrtvá koule, která je tady v popředí, protože mikroorganismy jsou vlastně základem všeho, veškerých řetězců, které známe. Což je trošku paradoxní, protože eradikační programy samozřejmě s trošku nadsázky jdou proti tomu. My se snažíme těch některých mikroorganismů zbavit. Tady vidíte obrázek, my se k němu ještě dneska dostaneme. A ten říká, že smallpox is dead, neboli že pravé neštovice vlastně jsou mrtvé. Tohle to je jediné humánní onemocnění, které lidstvo dokázalo eradikovat. Lidstvo dokázalo eradikovat ještě jedno onemocnění a tím je dobytčí mor, což bylo v roce 2010. Pravé neštovice byly eradikovány v roce 1980. A toto je onemocnění, respektive dobytčí mor je onemocnění, které postihuje výlučně zvířata, typicky dobytek, a nepřenáší se na člověka. Ale je tady zajímavé to, že třeba spalničky, o kterých jste určitě všichni slyšeli, tak spalničky jsou příbuzné viru dobytčího moru. Dokonce je velmi pravděpodobné, že virus spalniček se vyvinul z viru dobytčího moru. Tohle je obrázek vlastně stáda krav, které postihl právě dobytčí mor. A je to tedy druhé onemocnění, které lidstvo eradikovalo. Což vyvolává otázku, proč je důležité studovat problematiku infekčních nemocí. Když si vezmete vlastně, v jaké době žijeme, že svět je rozdělen do dvou velkých částí, to znamená na část
vyspělého světa a rozvojového světa. My žijeme ve vyspělém světě. Když si vezmete, v jakém blahobytu tady žijeme ve střední Evropě, největší úmrtnost ve vyspělém světě je typicky na kardiovaskulární onemocnění, na onemocnění nádorová. Ty infekce jsou velmi upozaděné. A když si vezmete, jaké infekční nemoci nás trápí v této době a v tomto místě, tak ono zas toho tady tolik není. Jo, máme tady třeba virus HIV, ale třeba v porovnání se subsaharskou Afrikou, to jsou malá čísla, stejně tak jako tuberkulózy, jsou stovky případů. Malárie se u nás vyskytuje pouze v desítkách případů, všechno to jsou importované případy a podobně. Čili vyvolává to otázku, proč se vlastně o těch infekčních nemocech máme v našich podmínkách bavit. Těch důvodů je celá řada. Za prvé, že dochází ke změnám vzorců infekčních chorob. Co to znamená? To znamená, že je potřeba si uvědomit, že infekční nemoci, respektive mikroorganismy, jsou živé organismy, které se samozřejmě postupem času vyvíjejí, podléhají evoluci. Lidstvo je vystavuje různým selekčním tlakům, ať už je to působením antibiotik, působením dezinfekčních prostředků a podobně. Čili dochází ke změně v čase, na rozdíl třeba od periodické tabulky prvků, kde když si vezmete sodík, tak sodík byl před miliardou let sodíkem a za další miliardu let sodíkem bude. U mikroorganismů to ani zdaleka takhle není. Čili to je jeden důvod. Druhý důvod jsou objevy nových infekcí. Nové infekce jsou dle definice takové infekce, které jsme objevili během přibližně posledních 30 let, ale patří sem i takzvané znovu se objevující infekce, to znamená, to jsou infekce, které se kdysi vyskytovali, potom se nějakou dobu nevyskytovali a teďkon je jejich návrat. A nebo to jsou takzvané nově rozpoznané infekce, to jsou infekce, které se vyskytovaly už v minulosti, ale my jsme je nedokázali diagnostikovat. To znamená, když si vezmeme onemocnění, které my jsme objevili během posledních 30 let, respektive od 40. let se objevilo několik stovek nových takových infekcí. Typickým příkladem je třeba virus HIV, dalším takovým typickým příkladem je třeba lymská borelioza nebo hepatitida typu C. Možnost, že některé chronické nemoci mají infekční původ. Tohle je typická problematika nádorových onemocnění. Víte, že spousta nádorových onemocnění může mít infekční etiologii. Co se týče procentuální zastoupení, tak infekce jsou zodpovědné za 10 až 20% nádorových onemocnění. Úplně typicky je to například virus HPV, ale i virus HIV, cytomegalovirus, může to být z bakteriálních infekcí, to je třeba Helicobacter pylori, zodpovědný za karcinom žaludku a podobně. Riziko vzniku epidemie a pandemie. To samozřejmě souvisí s tím, že riziko, kdy vám může vzniknout epidemie a pandemie, je samozřejmě aktuální v dnešní době. V dnešní době máme i pandemická onemocnění, pandemie mimochodem, je obrovská epidemie, která zasahuje jednotlivé kontinenty. Typickým příkladem pandemie v dnešní době je třeba virus HIV, který se vyskytuje na všech kontinentech, kromě jednoho jediného, a tím je Antarktida. Problematika migrace. To je další velmi výrazný problém v dnešní době. My se k němu ještě za chviličku vrátíme. A určitě jste zaznamenali problémy s migrační vlnou, která začala přibližně 5 let zpátky. Tady je důležité si uvědomit, že vlastně oni ti lidé, když migrují z jednoho místa na druhé, tak oni sebou neberou pouze ty zavazadla, které mají, ale berou i ty mikroorganismy, které se endemicky v těch oblastech vyskytují. Úplně typickým příkladem je třeba migrace z oblastí subsaharské Afriky, kde je obrovská prevalence viru HIV, obrovská prevalence tuberkulózy, obrovská prevalence malárie. S tím souvisí bezpečnostní situace. Samozřejmě bezpečnostní situace v dnešním světě je taková, že jsou regiony, kde ta bezpečnostní situace je velmi závažná, ať už je to oblast třeba severní Afriky v dnešní době, kdy třeba Libie je téměř nefunkční stát. Asi jste všichni slyšeli o tom, jak dopadlo Somálsko. A bohužel, pokud se něco v blízké době nestane, tak Libie bude následovat právě osud Somálska. Ale samozřejmě je velmi nestabilní situace na Blízkém východě, až je to Sýrie a s tím spojená občanská válka v Sýrii, východ Ukrajiny, zabrání Krymu, zabrání Doněcké oblasti,
Severní Korea a podobně. A posledním bodem je vývoj situace, neboli to, že ta situace je v dnešní době tady taková, jaká je, ještě neznamená, že bude stejná za 50 let. Tohle to je odkaz na bezpečnostní situaci. Vidíte, že co se týče biologických hrozeb a bioterorismu, tohle to je článek, který uvádí to, že dojde k zavedení dvojité vakcíny nebo duální vakcíny proti antraxu a moru, což jsou naprosto typičtí zástupci zneužitelní a použitelní jakožto biologických zbraní. Čili otázka, jestli jsou infekce stále problém. Odpověď je, jak kdy a jak kde. Když se podíváme tady na tenhle ten obrázek, tak tady v roce 2005 vidíte 10 nejčastějších příčin úmrtí na světě. Na prvních místech vidíte kardiovaskulární onemocnění, potom tam jsou nějaké respirační infekty, diabetes, Alzheimer a podobně. To jsou průměrná čísla z celého světa. Úplně jiná situace je, ale když rozdělíme svět právě na oblast rozvinutého světa nebo vyspělého světa a na oblast světa rozvojového. Když se podíváme na ty vysoce příjmové ekonomiky, tak úplně klasicky na začátku máme kardiovaskulární onemocnění, potom tam máme nějaká nádorová onemocnění a podobně. Čili všechno to jsou nemoci neinfekční etiologie. Ale úplně jiná situace je, když se podíváme do rozvojového světa. Tady máte na prvním místě máte respirační infekty, na druhém místě to jsou průjmová onemocnění, potom tam máme HIV, tuberkulózu, malárii. Čili ta situace je úplně odlišná a toto je třeba brát v úvahu, ať už je to v roli nebo při roli migrace, ale s tím i spojeného cestování, protože cestování a turismus je akorát jiná forma migrace a tak pro mě. Čili svět není v tomhletom nějaký unifikovaný. Tady máme situaci, která nám popisuje příčiny úmrtí ve Spojených státech před 100 lety a nyní. Spojené státy samozřejmě jakožto část vyspělého světa. Vidíte na tom obrázku vlevo ten zelený koláč, který má více jak 50%, tak před 100 lety se nejčastěji umíralo ve Spojených státech na infekční nemoci. V dnešní době vidíte, že ta zelená se cvrkla na ty 3%, čili ty infekce jsou relativně minoritní a úplně typicky 1/3 toho koláče tvoří kardiovaskulární onemocnění a 1/3 nádorová onemocnění. Čili tohle je obrázek, který má ilustrovat to, že dochází ke změně v čase. A jak už jsme říkali, to, že ta situace je, co se infekčních nemocí týče, příznivá tady a teď, ještě neznamená, že tomu tak za dalších 50 let třeba bude. S tím naprosto úzce souvisí proces šíření nákazy. Aby vám vznikla někde nějaká epidemie a následně třeba pandemie, tak se to onemocnění musí nějak šířit. A tady tenhle ten obrázek vám ilustruje, co je součástí toho procesu šíření nákazy. Je to přítomnost zdroje, což je to písmeno A, což je to prasátko. Potom musí dojít k uskutečnění přenosu, což je to olíznutí toho čumáčku tím dítětem. A je to přítomnost té vnímavé populace, v tomhletom případě reprezentované tím dítětem. Upřímně řečeno, on ten proces šíření nákazy může být klidně opačně. Kdy to dítě bude zdrojem a to prasátko bude tou vnímavou populací. Tohle je takzvaný epidemiologický trojúhelník. Kdy vidíte, že ten trojúhelník samozřejmě má tři vrcholy, přičemž v tom jednom vrcholu je ten patogen, v druhém vrcholu je ten vnímavý jedinec a ve třetím vrcholu je role prostředí. Tady je důležité si uvědomit, že interakce mezi patogenem a vnímavým jedincem není pouhou úsečkou, ale je to právě trojúhelník, protože velmi výrazně do toho vstupuje role toho prostředí. A v tomto případě máme na mysli nikoli v prostředí pouze ve smyslu fyzikálního, kde je to třeba popis klimatu a geografického, ale velmi výrazně sem vstupuje role například sociálního prostředí, náboženského, ekonomického, kulturního a podobně. Takovým příkladem je třeba epidemie eboly, která byla někdy v roce 2010, jestli se nepletu, v západní Africe. To byla největší epidemie eboly, kterou jsme na světě zaznamenali. Tam bylo více jak 11 000 mrtvých. Z celkového počtu asi 25 000 nakažených. A problém byl v tom, proč vlastně tolik těch mrtvých bylo. A těch mrtvých bylo z toho důvodu, že právě velmi výrazně zde
hrál úlohu náboženství a kultura, protože ti pozůstalí se s těmi zemřelými roučili tak, že je objímali. A během toho obětí došlo k přenosu toho infekčního agens z těch mrtvých těl, z těch mrtvých na ty živé. Tohle to je proces, respektive tohle to je grafické vyjádření takzvané základní reprodukční konstanty. Ta základní reprodukční konstanta vám říká, v té levé části obrázku je uvedeno R0 rovná se 3. A ona vám říká, kolik je schopen jeden nakažený nakazit dalších jedinců v případě, že je ta populace 100% vnímavá. To znamená, ono to funguje vlastně jako řetězová reakce. Vidíte, že vlevo od toho jednoho se nakazí 3 další, v té následné generaci se nakazí 3 další a tak dál a tak dál. V momentě, kdy ta reprodukční konstanta je větší než 1, tak má to onemocnění možnost a snahu se explozivně šířit v populaci. Když se tady podíváte na tuhletu tabulku, tak tady máme uvedené, vlevo jsou nemoci, vpravo je proces přenosu nebo cesta přenosu a vpravo je právě uvedena ta reprodukční konstanta. V tom úplně horním řádku jsou uvedeny spalničky a pod tím je pertuse, což je černý kašel. Vidíte, že základní reprodukční konstanta těchto onemocnění je obrovská. U spalniček je to 18, nebo až 18, u černého kašle je to 17. To znamená, jeden člověk, který je nakažený spalničkami, je schopen nakazit 18 dalších. Čili je to důkaz toho, že to onemocnění je extrémně infekční a dokáže se velmi snadno v populaci šířit. Na druhou stranu, když se podíváme dolů, tak tam je třeba uvedena právě ebola, nebo kousek nad tím je uvedený virus HIV. A vidíte, že ta reprodukční konstanta je přibližně někde kolem 2. Čili to vám říká, že to onemocnění se může relativně těžce v populaci šířit. Proč tomu tak je? Když se podíváme třeba na ty spalničky, tak tam je, že proces, že způsob přenosu je vzdušnou cestou. To znamená, že se to onemocnění šíří kapénkami, což je to nejsnadnější, jak se v populaci může onemocnění šířit. Na druhou stranu, stejně tak jako HIV nebo například ebola, se šíří pouze přenosem tělními tekutinami. A ani HIV, ani ebolou se nenakazíte tak, že na vás někdo bude prskat nebo že si podáte ruku. Proto ta reprodukční konstanta je mnohem nižší. Jaké jsou formy výskytu nemocí v populaci? Základní 4 jsou sporadický, endemický, epidemický a pandemický. Jaký je v nich rozdíl? Sporadický znamená, že se jedná o ojedinělé případy toho onemocnění. To znamená, onemocnění se vyskytuje vzácně, jsou to jednotky případů a není tam žádná prokazatelná epidemiologická souvislost. Co se týče endemického výskytu, tak to znamená, že se to onemocnění opakovaně vyskytuje v určité geografické lokalitě. Endemicky se vyskytuje například cholera v Indii, vzteklina v Africe a tak podobně. Epidemický výskyt znamená, že se velmi výrazně převyšuje ty počty případů, obvykle očekávané hodnoty tohoto onemocnění v daném čase a místě. A důležitým bodem je, že dochází, respektive, že je epidemiologická souvislost mezi těmi případy. Určitě víte, že i v našich podmínkách se setkáváme s epidemii každoročními, jako jsou třeba epidemie sezónní chřipky, v podzimních měsících a zimních měsících, stejně tak jako v dnešní době aktuální epidemie spalniček i tady v Praze a podobně. Pandemický výskyt znamená, že to jsou epidemie obrovského rozsahu, které postihují skutečně jednotlivé státy a zasahují jednotlivé kontinenty. Úplně typickým příkladem je právě pandemie viru HIV. My máme, co to téma se týká eradikace infekčních nemocí, nicméně takovým předstupněm je takzvaná eliminace. Co to je? Eliminace je stav dlouhodobého územního přerušení procesu nákazy, šíření nákazy. Ale přetrvává vám možnost výskytu sporadicky zavlečených onemocnění a proto ta opatření, ta protiepidemická opatření, zůstávají v platnosti. Typickým příkladem eliminovaného onemocnění, o kterém se budeme za chvilku bavit, je třeba dětská obrna, poliomyelitida, která není eradikovaná
Vyskytuje se stále v několika státech na světě, byť teda třeba Česká republika nebo Československo, tak tady je samozřejmě polio eliminované, ale nemůžeme zastavit očkování proti polio, protože se na světě stále vyskytuje. Čili to je eliminace. Dalším takovým příkladem je třeba vzteklina, která se v České republice už nevyskytuje asi 20 let, ale vzteklina se velmi běžně vyskytuje v dalších částech světa, jako je třeba Afrika, Asie a podobně. Čili proto ta protiepidemická opatření jsou stále v platnosti. Eradikace neboli vykořenění je stav globálního vymýcení toho patogena a následné celosvětové vymizení toho příslušného infekčního onemocnění. Už jsme si řekli, že jediné dva příklady eradikovaného onemocnění na světě jsou pravé neštovice a dobytčí mor. Vyšším, řekněme, levelem eradikace je takzvaná extinkce, což je kompletní vymýcení včetně laboratoří. A žádné takové onemocnění neexistuje. Protože i virus pravých neštovic je stále na planetě uchováván, a to ve dvou laboratořích na světě, a to je ve Spojených státech v Atlantě v CDC, a druhá laboratoř je v Rusku, ve Virologickém institutu v Kolcovu. Tady vidíte, tady máme zvýrazněné právě ty reprodukční konstanty. A když je ta reprodukční konstanta větší než jedna, tak nastupuje takzvaná kontrolní fáze, kdy my jsme schopni to onemocnění v úvozovkách pouze kontrolovat. Když je menší než jedna, tak vidíte, že je tam fáze eliminace a následně teda může dojít k eradikaci toho onemocnění. Jaký je rozdíl vlastně mezi eradikací a kontrolou infekčních nemocí? Eradikace je binární, což znamená, že je to buď to jednička nebo nula. Prostě to onemocnění buď to je eradikováno, anebo není. Naopak ta kontrola je multiúrovňová, protože vidíte, že může dojít k redukci incidence, prevalence, morbidity, mortality toho infekčního onemocnění. Čili vidíte, že lze zasahovat na více úrovních. Incidence mimochodem jsou počty nových případů za nějaký čas. Prevalence jsou počty všech případů. Morbidita je nemocnost, to znamená, to jsou počty nemocných populace, a mortalita je úmrtnost, což jsou počty zemřelých populací. Čili kritéria pro eradikaci nemocí jsou náklady a přínosy. Samozřejmě musí to mít nějaký cost benefit, jestli to vynaložené úsilí, finanční, lidské, jakékoliv, se vlastně vyplatí, jestli má cenu to onemocnění vůbec eradikovat. Za druhé, je to biologická a technická proveditelnost, to znamená, jestli vůbec máme nějaké prostředky, kterými lze to onemocnění eradikovat. Důležité je, aby nebyl přítomen zvířecí rezervoár ve volné přírodě. K tomu se ještě za chviličku dostaneme, to je velmi výrazný faktor, protože v momentě, kdy to onemocnění koluje nikoli pouze mezi lidmi, ale i mezi zvířaty, tak je ta eradikace téměř nemožná, protože zvláště pokud to jsou divoce žijící zvířata, tak vy ty zvířata nemůžete vybít nebo je nemůžete zaočkovat a nemůžete je kontrolovat. V infekční řetězci se neuplatňuje vektor, což souvisí s tím bodem předtím. Vektor je nejčastěji nějaký hmyz nebo členovec, většinou krev sající, úplně typicky to jsou komáři, případně klíšťata, kteří se uplatňují právě v přenosu toho agent. Nejsou asymptomatické infekce, to je velmi důležité z toho důvodu, že v momentě, kdy vy se snažíte vymítit nějaké onemocnění, tak vy musíte mít jasně stanovená diagnostická kritéria o tom, co to případ je a co to případ není. A v momentě, kdy máte asymptomatické jedince, tak vám to onemocnění v té populaci vlastně uniká a nedokážete ho podchytit. Musí být jasně dostupná účinná vakcína nebo terapie. To souvisí s tím druhým bodem, s tou biologickou a technickou proveditelností. A samozřejmě po vakcinaci by měla nastávat dlouhotrvající imunita. Podmínky pro eradikaci nemocí. Plošná vakcinace není účinná. To znamená, pokud bychom se rozhodli, že zaočkujeme všechny lidi na světě, tak nikdy neuspějeme. My si za chvilku ukážeme, proč. A je to z toho důvodu, že nikdy nebudete schopni zaočkovat 100% lidí. Surveillance. Surveillance neboli dohled nad infekčním onemocněním, tak se skládá z vyhledávání případů, to znamená, že my aktivně ty případy hledáme, aktivně se je snažíme podchytit. S tím samozřejmě souvisí diagnostika, diagnostická kritéria, abychom to onemocnění dokázali zdiagnostikovat. A s tím samozřejmě souvisí další bod, a to je edukace. To znamená, je potřeba ty lidi poučit o tom, jak to onemocnění vypadá, jaké jsou jeho příznaky, co v takovém případě dělat a tak dále.
Ohnisko nákazy je to místo, vlastně, kde se to onemocnění vyskytuje a tam se potom dělá izolace těch nemocných, provádí se vakcinace, aktivně zase vyhledáváme ty další případy a na závěr se provádí dezinfekce. Je otázka, jestli boj s infekčními nemocemi, tady tenhle ten základní koncept, který jsme si řekli, je něco nového, anebo jestli je to něco, co už tady bylo. Poprvé, asi před nějakými 8000 lety, když lidé začali využívat zemědělství, a začali domestikovat, tak se začali zhlukovat do populací, které měly přibližně 500 obyvatel. A v momentě, kdy máte 500 obyvatel a více, tak se velmi usnadňuje šíření infekčního agens v takovéhle populaci. Zvyšuje se tedy frekvence a možnost přenosu. Díky tomu, že došlo k domestikaci, tak se zvýšila frekvence kontaktu mezi lidi a zvířaty. A takovým zlomovým bodem v tom boji s infekčními nemoci je rok 1796, kdy Edward Jenner použil virus vakcínie jako vakcínu proti pravým neštovicím. Otázkou je, jestli tohleto naše snažení do této doby bylo úspěšné. Ne tak úplně, protože když si vezmeme dobu starověku a středověku, tak určitě jste slyšeli o obrovských epidemiích a obrovských například morových ranách. Měli jsme tady velké epidemie tuberkulózy a podobně. V 19. století, které bylo takové zlomové, tak s ním jsou spojeny právě tyhle ty dvě jména, to je Edward Jenner a Louis Pasteur, kdy vidíte, že zvláště teda u toho, oni teda oba dva řekli přibližně to samé, ale Louis Pasteur tam potom řekl, že vlastně nyní po zavedení vakcinace je v lidských silách eradikovat infekční onemocnění. Tohle je obrázek, možná jste ho někdo už viděl, možná ne. A vidíte, že to jsou lidi, kterým různě z nosu lezou krávy a z hlavy jim lezou krávy a podobně. A tohle to právě souviselo s vakcinací proti pravým neštovicím, protože to byl virus vakcínie. Ono se ne úplně správně hovoří, že to byly kravské neštovice, ono to tak úplně nebylo. Ale právě lidi se báli, že když postoupí tuhletu vakcinaci, takže se budou proměňovat v krávy a podobně. Tenhle obrázek je starý asi 200 let a je to naprosto typický příklad protivakcinačního hnutí, takže to, s čím se potýkáme dneska v rámci protivakcinačního hnutí, není nic nového. To je věc, která je už 200 let stará. Naprosto zlomové v tomhle tom bylo 20. století, kdy se na začátku 20. století ve 20. letech objevily antibiotika, respektive byly objevena antibiotika, a to Alexandrem Flemingem, který za to nakonec ještě se svými dvěmi kolegy získal v roce 1945 Nobelovu cenu za objev penicilínu. Začaly se vyvíjet vakcíny, začal se uplatňovat koncept surveillance, neboli toho aktivního dohledu nad infekčními nemocemi, začaly se uplatňovat metody epidemiologie a veřejného zdraví a veřejného zdravotnictví. A tohle to všechno nám dalo možnost vlastně zvrátit ten průběh toho boje s infekčními nemocemi. Na začátku 20. století tedy přišly první myšlenky na eradikaci infekčních nákaz. To jednou z prvních byla takzvaná Pan American Health Organization, takzvané PAHO, které chtělo eradikovat žlutou zimnici, ale neúspěšně. Bylo to v roce 1910 a bylo to právě z toho důvodu, že byl objeven přírodní rezervoár. Ono se do té doby myslelo, že žlutá zimnice cirkuluje pouze mezi lidmi, ale zjistilo se velmi záhy, že se v tomhletom cyklu ještě uplatňují zvířata a proto ta eradikace nebyla úspěšná. Světová zdravotnická organizace potom začala spouštět eradikační programy proti malárii a pravým neštovicím. A v 60. letech se zjistilo, že ten eradikační program proti malárii není úspěšný. Nicméně, co se týče pravých neštovic, tak poslední případ pravých neštovic byl zaznamenán v roce 1977. A to byl poslední případ pravých neštovic u člověka za posledních 6000 let. Co tedy ovlivňuje to šíření infekčních nemocí v globálním měřítku? Jsou to války, s tím samozřejmě související problematika migrace, o které už jsme se zmínili na začátku. Samozřejmě v momentě, kdy se někde v nějaké oblasti válčí, tak lidé nebo civilisté odchází z této oblasti a samozřejmě
propukají tam různé infekční nemoci, ať už je to oblast Sýrie, subsaharské Afriky, severní Afriky a podobně. Dále je to nedostatečná důvěra v autority, jako je třeba stát nebo vláda. Je to nedostatečná důvěra v organizace typu Světové zdravotnické organizace, typu Centra pro kontrolu a prevenci nemocí, nedostatečná kontrola hranic a samozřejmě v dnešní době bohužel velmi výrazné a riziko, které nelze podceňovat, a to je problematika terorismu a bioterorismu. Čili, které ty eradikační programy byly úspěšné? Už jsme řekli, že byly pouze dva, a to byly právě Neštovice a byl to Dobytčí mor v roce 2010, které probíhají. Jsou tady uvedeny dva příklady, a to je poliomyelitída a malárie. V roce 2008 se začal hovořit o dalších kandidátech na eradikaci, kde to byly například, takhle byly identifikovány zardinky, spalničky, příušnice, což bylo dáno tím, že máme dostupnou efektivní vakcínu, což je ta známá MMR vakcína, která právě byla mimo jiné teda dávána do souvislosti s autismem v fejkové studii v roce, z roku 1998, kterou publikoval doktor Wakefield. A bohužel, díky tomu, kdyby se celá tato protivakcinační kampaň proti spalničkám nerozjela, tak by spalničky už byly eradikované a nemuselo se už proti nim vůbec očkovat. To je takový trošku paradox dnešní doby. Co se týče onemocnění, které nelze eradikovat, je tady uvedena africká trypanosomiáza, kterou možná znáte pod pojmem nebo pod názvem spavá nemoc. To je onemocnění, které se velmi špatně diagnostikuje. A dalším takovým příkladem jsou plané neštovice, což je typické dětské onemocnění, které se i u nás vyskytuje ročně v desítkách tisíc počtu případů. Proč taková onemocnění nelze eradikovat? Tak v případě spavé nemoci je to z důvodu, že se zde uplatňují rezervoárová zvířata, špatně se diagnostikuje a je zde špatně dostupná léčba nebo špatná, obtížná, komplikovaná léčba. Těch případů jsou stovky tisíc ročně a u planých neštovic je to období dlouhé latence a přenos vzdušnou cestou. Které ty neúspěšné eradikační programy jsme měli, respektive proč byly neúspěšné? U žluté zimnice už jsme se zmínili, bylo to na začátku 20. století, byl to objev toho takzvaného silvatického cyklu viru, neboli to znamená to, že ten virus necirkuloval pouze mezi lidmi, ale cirkuloval i mezi primáty a samozřejmě nemůžeme zaočkovat všechny primáty nebo je vybít nebo něco takového. A v případě malárie tím důvodem bylo, že se komáři stali rezistentní na používané insekticidy. Tady máme takovou malou tabulku, která nám ukazuje počty, respektive eradikační nemoci a zdali byly úspěšné. Když se na to podíváte, tak jediný úspěšný eradikační program z této tabulky byl skutečně proti pravým neštovicím. Jaké jsou výhody eradikace? K čemu ta eradikace vlastně je? Jedná se o vymýcení nemoci, což jde ruku v ruce s tím, že je nulová morbidita, mortalita a letalita. To je už ta zmiňovaná nemocnost, úmrtnost a smrtnost. Čili je to jasné, prostě odpadá nutnost financování toho programu. Ty finanční prostředky se můžou potom namířit někde jinde. Další výhodou je posílení zdravotnického systému. To znamená, že ten systém bude propracovanější, zlepší se diagnostika, zlepší se surveillance, což lze potom použít i u jiných infekčních onemocnění, proti které bylo to onemocnění primárně namířeno. Celkové ušetření výdajů na zdravotní péči, zastavení očkování, tím pádem odpadá nutnost vlastně placení těch očkovacích látek, placení těchto programů, ale s tím i samozřejmě související odpadnutí problematiky nežádoucích účinků po očkování. A bylo spočteno, že pokud by se nám podařilo eradikovat spalničky, tak jenom ve Spojených státech by se ušetřilo několik miliard dolarů a v Evropě asi půl miliardy dolarů, což jsou úplně neskutečné množství peněz. Teďkon tři příklady toho onemocnění, které bylo úspěšně eradikováno, které možná bude úspěšně eradikováno a to, které se nepovedlo a uvidíme, co bude dál. Prvním případem jsou tedy pravé neštovice. Tady vlevo na tom obrázku vidíte leták, který právě nabádal k očkování proti pravým neštovicím. Vlevo vidíte, nebo uprostřed vidíte tu klasickou distribuci té virážky, která se typicky vyskytuje v oblastech hlavy a v oblasti končetin. A vpravo bohužel vidíte
chlapce, který je postižen právě pravými neštovicemi. Ten eradikační program začal v roce 1958. Zpočátku byl relativně úspěšný a od 60. let došlo k revizi toho programu, protože se zjistilo, že on zas až tak efektivní není a byl ukončen tedy v roce 1980. Otázkou je, jak to onemocnění vlastně bylo závažné. V roce 1966 byl natočen film Ostře sledované vlaky, byl natočen film Dobrý, zlý a ošklivý, probíhala válka ve Vietnamu, první sonda přistála na měsíci, v Americe byl vesmírný program Gemini a možná to byl rok narození vašich rodičů. V tom samém roce jsme měli přibližně 15 milionů případů pravých neštovic každý rok ve více než 50 zemích světa a přibližně 2 miliony mrtvých na toto onemocnění. Během 20. století takhle zemřelo asi 500 000 lidí. O povinném očkování v Československu byl vydán zákon a očkuje se, nebo očkovalo se už v roce 1919. To agens, jedná se o DNA virus, který je patogenní pouze pro člověka. To byla jedna z obrovských výhod, protože jediným rezervoárem je člověk a není zde, nebo neuplatňuje se zde zvíře, a tím zdrojem je tedy pouze nemocný člověk, který se, přičemž to agens se teda přenáší kapénkovou infekcí. A to onemocnění je vysoce infekční. Vidíte, že těch virionů, které stačí k tomu, abyste se nakazili, tak jich stačí skutečně několik desítek. Ta strategie eradikace, která byla ustanovena na začátku, čili v tom roce 1958, byla postavená na strategii hromadné vakcinace. To už jsme zmínili na začátku, že tato strategie není účinná a to je z toho důvodu, že my nejsme schopni zaočkovat všechny lidi na celém světě. Tady vidíte, že při hromadném očkování obyvatel se dosáhlo maximálně 80% proočkovanosti. Aby tenhle ten koncept fungoval, tak musí být zaočkováno ideálně 95 až více procent všech obyvatel. Čili ono se ta strategie změnila, začala se uplatňovat právě strategie surveillance a těch protiepidemických opatření, kdy docházelo k hlášení, pravidelným vyhledávacím akcím, přísné izolaci těch nemocných a rychlé vakcinaci všech osob. Pravé neštovice se vyskytují ve dvou základních formách. Ta první se jmenuje variola major, ta druhá variola minor, jsou to dvě odlišné onemocnění, typické kožními lézemi, ale liší se smrtností, to znamená, liší se tím, kolik procent lidí, kteří jsou nakaženi, zemřou. V případě varioly minor, to znamená, to je ta mírnější forma onemocnění, ta smrtnost někde kolem 1%, to znamená, jeden člověk ze 100 na to onemocnění zemře. U varioly major je to 30%, to znamená, 30 lidí ze 100 zemře. A pokud se jedná o tu hemoragickou nebo maligní formu onemocnění, tak ta smrtnost je téměř 100%, to znamená, že zemřou všichni. Pravé neštovice se považují za jednu z nejvýznamnějších příčin úspěchu bílých kolonizátorů v Americe. Asi jste slyšeli o tom, že byl zavlečen virus pravých neštovic do oblasti Jižní Ameriky španělskými konkistádory, respektive černochy, respektive otroky, které oni si tam přivezli z Afriky. A díky tomu, že ta populace byla panenská, ona byla naivní a ten imunitní systém indiánů tohleto onemocnění neznal, tak tam byla obrovská smrtnost a zemřelo takhle asi 90% indiánské populace. Tohleto se ví, že se dělo ve střední a jižní Americe, ono se to samé dělo v Americe severní a to už se tak úplně neví. Když to srovnáte například s černou smrtí, což bylo mor a morová rána, tak v Evropě takhle zemřelo v úvozovkách pouze 30 až 60% obyvatel. Tohle je právě výjev ze situace v Severní Americe, kdy Britové rozdávali severoamerickým indiánům deky, které měli po mrtvých, kteří zemřeli na pravé neštovice. Oni to dělali naprosto cíleně. Tohle to bylo naprosto cílené použití těch dek jako biologických zbraní. A oni to dělali z toho důvodu, protože severoameričtí indiáni bojovali na straně Francouzů právě proti Britům. Tady vidíte, jak to onemocnění probíhá.
Vidíte ten výsev té vyrážky v jednotlivých dnech. Typické pro pravé neštovice je to, že to stádium té vyrážky je v ty určité dny vždycky stejné, že se mění postupně. Na rozdíl třeba od planých neštovic, kde ty formy té vyrážky jsou smíchané. Ten eradikační program byl teda zahájen v roce 1958, přičemž v těch prvních letech byl relativně úspěšný. Co ho trošku brzdilo, byl pomalý pokrok ve vývoji vakcín, bylo to dáno nedostatečnou, nebo k tomu se přidal nedostatečná surveillance a bylo to i nedostatečné financování toho projektu. Čili ono v roce 1966 došlo ke změně a zintenzivnění toho programu. Tady vidíte pár obrázků. Vlevo nahoře vidíte tu samotnou vakcínu a potom tam vidíte takovou rozdvojenou jehlu, kterou vidíte vpravo nahoře. To je takzvaná bifurkační jehla, která se používala právě při očkování proti pravým neštovicím. Vidíte, že té očkovací látky stačilo skutečně málo na to, abyste jednoho člověka zaočkovali, proto i z té jedné lahvičky se dalo zaočkovat skutečně velké množství lidí. A ta socha vpravo dole je právě sousoší, které sídlí, nebo které je postavené v Ženevě před budovou Světové zdravotnické organizace. Je to právě takový památník infekčním nemocem, vakcinační kampani a eradikačnímu programu proti pravým neštovicím. Tady vidíte rozmístění těch kožních lézí a ty vyrážky. Vlevo máte pravé neštovice, vpravo jsou plané neštovice, kdy je naprosto jasně odlišitelné, o kterou nemoc se jedná. Tohle to třeba byla taková kartička, která se používala během eradikačního programu, že lidé, kteří chodili po těch oblastech a vyhledávali ty případy, tak měli takovouhle kartičku, aby odlišili plané neštovice od pravých neštovic, aby nedocházelo k záměně, k diagnostické záměně tohohle onemocnění. Tady je důležité v této souvislosti zmínit jméno profesora Rašky, což byl zakladatel moderní československé epidemiologie. Mimo jiné v Praze založil první tři národní referenční laboratoře, ale důležité je, že to byl člověk, který šéfoval Světové zdravotnické organizaci, respektive té divizi infekčních nemocí. A v roce 68 WHO přijalo jako základ moderní epidemiologie právě systém surveillance, to znamená toho aktivního vyhledávání a dohlížení nad infekčními nemocemi. Právě profesor Raška stojí za myšlenkou opustit to plošné očkování, protože už jsme si řekli na začátku, že tato strategie byla neúspěšná, a přišel s myšlenkou očkovat pouze v ohniscích z těch nákaz, to znamená pouze v oblastech, kde se to onemocnění objevilo. Ta oblast byla mnohem menší než je třeba celý africký kontinent a v těchto malých oblastech, třeba byly různé vesnice, kde se to onemocnění objevilo, tak oni byli schopni zaočkovat všech 100% lidí. Čili jaký je ideál, respektive pravé neštovice jsou ideálním kandidátem z hlediska biologické a technické proveditelnosti eradikace? Důvodem je, že se jedná o čistě humánní onemocnění. Neexistuje zde rezervoár ve volné přírodě. Ten virus samozřejmě nemá schopnost se replikovat v prostředí. Je zde dostupná efektivně účinná vakcína. S tím jsou spojená nízká finanční náročnost a spolehlivá diagnostika. Jaké byly poslední dva případy pravých neštovic? U varioly major, to znamená u té závažnější formy onemocnění, to bylo v říjnu 1975 v Bangladeši, to je ta malá holčička, která tam je. Ona se jmenovala Rahima Banu, měla 3 roky. A v momentě, kdy u ní bylo zdiagnostikováno tohleto onemocnění, tak byla držena v izolaci 24 hodin 7 dní v týdnu, dokud nepominulo období nakažlivosti. V okruhu 2,5 kilometrů proběhla kompletní revakcinace všech lidí, kteří se v té oblasti pohybovali. A v okruhu 8 kilometrů proběhlo šetření, zdali se ta nemoc nešíří. Jedním z takových pomůcek bylo to, že byla nabídnuta odměna každému, kdo by hlásil nový případ. Tohle to je právě systém té aktivní surveillance. Tím úplně posledním případem byl tady tenhle mladý muž. Jednalo se o Somálce. Bylo to v roce 1977, byl to kuchař, který se jmenoval Ali Malin. Bylo kompletně revakcinováno a vyhledáno všech 211 lidí, se kterými on přišel do kontaktu. Byl proveden dohled nad těmi kontakty a on paradoxně zemřel v roce 2013 na malárii, když se podílel na eradikačním programu proti póliu, proti dětské obrně.
Tohle to byly poslední dva případy pravých neštovic, které se na světě vyskytly, a byly to poslední případy po 6000 letech. Tady vidíte časovou linku, jak se ta eradikace dařila. Vidíte, že první území, které bylo takhle vyhlášeno jako prosté pravých neštovic, tak byly v 50. letech Spojené státy, respektive Severní Amerika, následně Evropa, Jižní Amerika, Asie a jako poslední to teda byla Afrika v roce 1977. Na valném shromáždění 8. května 1980 Světová zdravotnická organizace prohlásila eradikaci varioly za oficiálně provedenou a od té doby se tedy pravé neštovice na světě volně nevyskytují. Byla tedy vyhlášena za zcela vymýcené tohleto onemocnění a po ukončení vakcinačního programu, tohleto je jeden z problémů, který souvisí s eradikačními programy, a to je, že v momentě, kdy proběhne eradikace, tak se přestane očkovat proti tomu onemocnění a tím pádem následné generace už proti tomu onemocnění nejsou chráněné. Tohleto je důvod, proč je velmi nebezpečné zneužití viru pravých neštovic právě jako biologické zbraně. Když se podíváte na ty náklady finanční, tak mezi 60. a 70. lety ty náklady tvořily asi 23 milionů dolarů, celkem eradikace pravých neštovic stála asi 300 milionů dolarů, což, ukážeme si za chvilku, není zas tak moc. V roce 1981 tedy ten virus pravých neštovic uchovávaly pouze 4 státy na světě, byly to Spojené státy, Sovětský svaz, Velká Británie a Jihoafrická republika. V dnešní době to jsou pouze dvě laboratoře, a to ve Spojených státech, je to v Atlantě, v Centru pro kontrolu a prevenci nemocí, a v Rusku je to ve Virologickém institutu v Kolcovu. Dalším příkladem dětská obrna, poliomyelitida. To je případ onemocnění, kde eradikační program běží a doufáme, že v brzké době bude úspěšný. Polioviry se obvykle přenášejí z člověka na člověka fekálně orální cestou. Je zde možný alimentární přenos, to znamená pomocí potravy, když není tak běžný, pomocí vody a podobně. A ta inkubační doba je někde mezi 1 až 2 týdny. V Československu se začalo očkovat živou oslabenou vakcínou, to byla Sabinova vakcína v roce 1958. A v roce 1960 bylo Československo první zemí na světě, kde se podařilo polio eliminovat. Tady vidíte abstrakt z článku, kde je právě vyznačeno, že bývalé Československo bylo první zemí, kde se dosáhlo, tady je uvedeno eradikace poliomyelitidy na tom dalším řádku. Ona to není pravda, ona to nebyla eradikace, ona to byla pouze eliminace, protože eradikace je globálně vymýcení toho onemocnění a my jsme ho pouze eliminovali. V roce 1988 vyhlásila Světová zdravotnická organizace plán na eradikaci polia do roku 2000, což se nepovedlo. Následně došlo k updateu mezi lety 2004 a 2008, došlo ke změně strategie očkování, k zásahu v ohniscích nákaz a k uplatňování aktivní surveillance. Jaké jsou ty polio-free regiony? To znamená ty regiony, kde se poliomyelitida nevyskytuje. Prvním byla Severní Amerika v roce 1979, následně Jižní Amerika v roce 1991, Evropa rok 1998, Západní Pacifik, včetně Číny v roce 2000, což je významné, když si vezmete, kolik obyvatel Čína má. A v roce 2014 to byla Jihovýchodní Asie, včetně Indie, to je ten samý případ jako Čína. Momentálně pouze dva státy na světě jsou evidovány, kde se šíří divoký virus polia, a to je Afghánistán a Pákistán. Vlevo vidíte poster, který publikovalo CDC, je to poster právě z roku 1963, je taková hezká slovní hříčka, kdy ta well-be, což je ta včelička, říká, ať jste v pořádku, jestli máte vzít orální polio vakcínu, protože ona chutná dobře, účinkuje rychle a ochrání vás před poliem. Na tom obrázku uprostřed vidíte právě aplikaci té vakcíny, což je kapka do úst, a vpravo na tom obrázku vidíte Alberta Sabina jakožto tvůrce jednoho z těch dvou vakcín. On si dokonce tu vakcínu, se říká, že si ji nenechal patentovat, přišel takhle o několik miliard dolarů, ale díky tomu, že tohleto neudělal,
tak my jsme schopni vyrábět tuto vakcínu. Vidíte, že je tam vypočítáno asi za 25 centů. Tohle to jsou oblasti, kde se polio vyskytovalo v roce 1998, to bylo více jak 350 tisíc případů těch endemických zemí, to znamená ty země, kde se polio běžně vyskytovalo, bylo 125. A vidíte, že v roce 2016 těch zemí už je pouze 3 a těch případů bylo něco přes 30. V dnešní době ta situace je už zase o něco dál. Když se podíváte na ty žluté čtverečky, tak je tam uvedený Afghánistán, Pákistán a Nigérie. V roce 2018, to znamená v loni, bylo na celém světě takhle evidováno pouze 33 případů, a to v Afghánistánu a v Pákistánu. Je tam uvedena ještě Nigérie, což jsou žlutě zvýrazněny právě ty endemické státy. Nicméně, když se podíváte, tak v Nigérii se za posledních pár let nevyskytoval žádný případ. Čili dá se předpokládat, že i Nigérie bude postupem času prohlášena jako země polia prostá. Od roku 1988 tedy došlo k poklesu v počtech případů asi o 99%. Vidíte, že z nějakých 350 tisíc případů v roce 1988 jsme se dostali na nějakých 33 v roce 2018. Odhaduje se, že takhle bylo ochráněno díky tomuhle programu asi 16 milionů lidí před paralýzou způsobenou poliovirem. A selhání eradikačního programu vedlo k tomu, že by se nám každý rok objevilo 200 tisíc případů po dobu 10 let. Následně v roce 2013 bylo ve Spojených arabských emirátech ohlášena další strategie, a to byla strategie eradikace onemocnění způsobený tím divokým, ale i vakcinačním typem toho viru. To znamená, že ono to onemocnění způsobuje nikoliv pouze ten divoký virus, který takhle koluje v populaci, ale i v malém počtu procent případů může onemocnění vzniknout po očkování z důvodu, že virus vlastně projde lidským tělem a on je potom dále vylučován. Jak je to tedy v současnosti? V roce 2015 WHO oznámila eradikaci divokého polioviru typu 2. Ono ty typy jsou 3. V roce 2015 tedy to bylo vyhlášeno, protože od roku 1999 nebyl zaznamenán žádný nový případ. U divokého polioviru typu 3 tam je pravděpodobně eradikován, protože poslední případ byl zaznamenán v Nigérii v roce 2012 a ten poslední, to znamená ten divoký typ 1, se vyskytuje pouze v těch dvou už zmíněných zemích, a to je Afghánistán a Pákistán. To úplné vymýcení je naplánováno na rok 2020, to znamená vlastně příští rok, uvidíme, jestli se to povede. A odhadované ušetřené náklady spojené s eradikačním programem jsou $50 miliard. Tím posledním příkladem onemocnění, kde eradikační program byl, ale nebyl úspěšný, a uvidíme, co se stane do budoucna, je malárie. Na tom obrázku vlevo vidíte nápis, že malárie nezná hranice. Ne pouze malárie, ale žádné infekční onemocnění nezná hranice. Ten eradikační program začal v 50. letech, trval někdy do 60. let a potom po roce 2000 došlo k revizi toho programu. A vidíte, že v 60. letech byl ten eradikační program změněn na program kontrolní. To už jsme si na začátku vysvětlili, jaký je rozdíl mezi eradikací a kontrolou, že ta kontrola není binární, je multiúrovňová, dokážeme nebo snažíme se to onemocnění ovlivňovat na úrovni počtu nových případů, stávajících případů, snažíme se ovlivňovat úmrtnost, snažíme se ovlivňovat nemocnost a podobně. Celkově se odhaduje, že v malarických oblastech žijou víc jak 3 miliardy lidí, což je asi polovina světové populace. Vyskytuje se ve více jak 90 zemích na světě a v roce 2016 byl publikován takzvaný World Malaria Report, který vám říká, že v roce 2015 jsme měli několik stovek milionů případů celosvětové malárie s téměř 500 000 úmrtí a nejvyšší prevalence je v Africe, respektive v subsaharské Africe. Mimochodem, malárie onemocnění je to parazitární onemocnění a na žádné jiné parazitární onemocnění neumírá tolik lidí na světě jako na malárii. 92% všech úmrtí je tedy lokalizováno v subsaharské Africe a z toho 2/3 jsou děti do 5 let. To agens, které způsobuje malárii, tak má známých 5 typů, jsou to takzvaná plasmodia. Nicméně nevyskytují se po celém světě všude stejně. 99% případů v subsaharské Africe způsobuje Plasmodium falciparum. V Americe je to Plasmodium vivax, které je zodpovědné asi za 2/3 případů.
Ten program byl tedy zahájen v 50. letech s tím, že z začátku byl relativně úspěšný. Následně došlo k tomu, že si komáři vypěstovali odolnost na DDT, což byl insekticid, který byl používán právě v rámci toho eradikačního programu. A v 70. letech byl ten eradikační program změněn na program kontrolní. Tady je zajímavé to, že vlastně malárie je onemocnění, které se snažíme eradikovat, aniž bychom k tomu měli dostupnou vakcínu. Ona vakcína proti malárii dostupná není, respektive tuším, že od minulého nebo předminulého měsíce se testuje vakcína proti malárii v Malawi, v Africe. Alež, prosím. Ale ona visí velká otázka nad účinností té vakcíny. Jo? Ale prostě tenhle ten eradikační program není primárně postavený na očkování, tak jako je to třeba u poliomyelitidy nebo u pravých neštovic. Tady je to postaveno na něčem jiném. Otázkou je, proč ten program byl vlastně ze začátku neúspěšný. Jednalo se o to, že se zde uplatňuje vektor. To znamená, asi víte, že malárie se přenáší komáry a je velmi těžké ty komáry kontrolovat. Je velmi těžké je nějak vyhubit a podobně. Obtížná diagnostika onemocnění a už zmíněná nedostupná vakcína. V roce 2007 Světová zdravotnická organizace přišla s tím, že by se ten eradikační program mohl oživit. A cílem bylo v dolní půlce toho obrázku, že by se do roku 2030 měl zredukovat počet nových případů o 90%, mortalita by se měla snížit o 90% a eliminovat se by se měla malárie v alespoň 35 státech světa. Jaké jsou ty pilíře tedy toho eradikačního programu? Už jsme řekli, že to s tou vakcínou je takové všelijaké. Je to založeno na distribuci moskytiér. Ty moskytiéry jsou ošetřeny insekticidem, což velmi výrazně zvyšuje jejich účinnost. A vidíte, že jenom mezi lety 2014 a 2016 bylo takhle distribuováno 580 milionů kusů moskytiér. Z toho 500 milionů v subsaharské Africe. Byly dostupné nebo jsou dostupné rychlé diagnostické testy. Vidíte, že jenom v roce 2016 jich bylo distribuováno takhle více jak 300 milionů kusů. Je zde dostupná léčba. Fogging neboli vykuřování a máme dostupný surveillance, no dostupný systém surveillance právě na malárii. Takhle vypadá to vykuřování, jedná se vlastně o rozprašování insekticidů v místech, kde se předpokládá, že se ti komáři množí, je to typicky třeba v oblastech, nebo respektive v okolí domů, kde jsou nějaké nádrže s vodou, protože komáři pro ten svůj vývoj tu vodu potřebují, to znamená takové třeba misky, kde se drží voda. Zjistilo se, že naprosto nejdokonalejším místem pro v uvozovkách chov komáru jsou staré pneumatiky. Je to z toho důvodu, že v té pneumatice vždycky vám zůstane nějaká voda, je tam teplo, je tam tma, je tam vlhko a hlavně, jestli jste někdy zkoušeli vylít vodu z pneumatiky, tak to nejde. Jo, vzhledem k tomu, jaký má tvar. Takže jenom v roce 2016 WHO investovala téměř 3 miliardy dolarů do eradikačního programu proti malárii. Když si vezmete, je to samozřejmě nutné poměřit optikou dané doby, ale eradikační program proti pravým neštovicím celý komplet stál 300 milionů. Tohle to stálo 3 miliardy jenom ročně. Z toho 3/4 byly investovány v Africe. Země, kde se malárie momentálně vyskytuje, je to typická tropická nákaza, která se vyskytuje v oblasti rovníku, to znamená oblast subsaharské Afriky, Ameriky, střední jižní Ameriky a jižní a jihovýchodní Asie, ale to gro těch případů skutečně leží v subsaharské Africe, protože třeba jihovýchodní Asie, o které se vždycky hovořilo, že je to oblast, která má problém s malárií, tak v dnešní době je tam problémem jiné onemocnění, a to je takzvaná horečka dengue. Tady vidíte mortalitu, respektive počty zemřelých na malárii a vidíte, že ty skutečně největší počty jsou lokalizovány v subsaharské Africe. To je i ten důvod, proč vlastně 3/4 veškeré té pomoci jsou namířené do téhleté oblasti. Tohle to je cesta, jak se šířila rezistence k chlorochinu. Asi jste slyšeli o rezistenci na antibiotika respektive u bakterií. Tady
je ukázáno, jak se šířila i rezistence právě vůči chlorochínu. Začalo to v 50. letech v jihovýchodní Asii, v oblasti Thajska a Kambodži a následně se to začalo šířit do dalších států jižní Asie, následně do Afriky a potom do další části světa. Tohle je rezistence, která vznikla pouze díky lidskému úsilí. Bylo to díky tomu, že lidé velmi neuváženě užívali chlorochín a došlo takhle k vypěstování si rezistence vůči chlorochínu. Tady je, jak by ten eradikační program měl postupovat. Vidíte, že v roce 2020, což je ta světlá zelená, by snad měla být eliminována malárie v oblastech třeba Číny, ale i Středního východu, Střední Ameriky a postupně. Vidíte, jak to postupuje do oblasti Jižní Ameriky, do oblasti Jižní Asie, jako je například Indie a podobně. A skutečně v roce 2040, což je ta poslední část světa, kde by se měla malárie vyskytovat, tak je ta subsaharská Afrika, jakožto ten nejpostiženější region světa. A já bych vám tímto poděkoval za pozornost. Tady na závěr ještě poslední vtípek. Vidíte, že tam vlevo jsou takové ty trička, které všichni znáte, že máme zachraňovat velryby a slony a dešné pralesy a podobně. Ale on ten pán vpravo se dotazuje, jestli mají tričko, které říká, aby jsme zachránili poliovirus, teda virus pravých neštovic, protože je to vlastně stejně taky živý organismus jako všechny jiné. Já vám ti to děkuju za pozornost a pokud máte nějaké dotazy... Diskuzi rovnou, teda pokud někdo je potřeba odejít, tak odejde teď během minuty a pak dáme diskuzi. Zdá se, že nikdo, takže tady. Ano? Já jsem teď četla, vyšel nedávno článek do vesmíru o genovém tátu a vlastně o nějakým pokusu tu malárii, jakože tímhle způsobem zničit, že vlastně ty gomáři mají potom tu rezistenci a nemůžou přenášet toho prvoka. Tak jestli jako třeba ta Světová zdravotnická organizace o něčem takovém přemýšlí, nebo jako by to nechtěla dočítat? Ono se to používá, respektive pokud vím, tak se to v malé míře používá, ono by to mělo fungovat tak, že došlo ke genetickému upravení komárů v tom smyslu, že samečky ztratí schopnost se množit. Jo? Že by vlastně nedocházelo k tomu, že by se vlastně zastavil ten počet replikovaných vlastně jako nově narozených komárů, když tak řekneme. A ono je to trošku, ale bych řekl dvousečné, protože když si vezmete, ono už je to skutečně trošku hraní si na Boha. Protože v rámci eradikačního programu by to mohlo fungovat. Ale když si vezmete, jaké je navázanost hmyzu v potravním řetězci, tak v momentě, kdyby jsme zničili, nebo v úvozovkách jako zbavili bychom se veškerého hmyzu, tak dojde ke kolapsu celého potravního řetězce. Jo? Takže já si nejsem úplně dalece jistý, jak je možné tohleto široce použít. V některých oblastech, dejme tomu těch nejexponovanějších, asi ano, ale že by se jednalo o nějaké globální použití této metody, myslím si, že ne. Ano? Existuje nějaký příklad nemoci, která by vyhrazená, jakože přírodně sama od sebe, že by byla vyhrazená člověkem, ale sama od sebe by to si vyhrazená? Existuje, ale já vám ji neřeknu její jméno. Ale zcela jistě historicky takhle existuje. Z jednoho prostého důvodu. Když si vezmete, my jsme zmínili tu problematiku té smrtnosti, to znamená, to je počet zemřelých na to dané onemocnění. Ono vám to vlastně říká, to onemocnění, jak dalece je klinicky závažné. Když si vezmete třeba takové onemocnění, jako je ebola, tak tam je smrtnost 90%, to znamená 9 pacientů z 10 vám zemře, aniž byste mohli cokoliv udělat, protože na ebolu neexistuje žádná kauzální léčba, takže je pouze symptomatická. A na druhou stranu, úplně odlišná evoluční strategie je třeba u viru Zika. Asi jste slyšeli o Zika viru, který byl dáván, nebo který je jednoznačně prokázán a dán do souvislosti s mikrocefáliemi u dětí, že se potom rodili ty děti s těmi malýma hlavičkama. A tam je smrtnost asi 0,1%. Ta strategie evolučně je úplně jiná. Proč tomu tak je? U toho Zika viru je to takzvaná, řekněme, tichá infekce. Ono těch případů
Vy vlastně ani nemusíte vědět, že jste se nakazili a můžete to onemocnění šířit v populaci. To znamená, to onemocnění je zákeřné ne v té akutní smrtnosti, to znamená tolik lidí, kolik zabije, že by to bylo vysoké absolutní číslo, ale naopak evoluční výhodou toho onemocnění je, že se dokáže velmi tiše a velmi jednoduše šířit v populaci. Bylo spousta onemocnění, zcela jistě v lidské historii, kde ta smrtnost dosahovala 100%. Tím pádem, ale když vy zabijete 100% svých hostitelů, tak zahynete sami. Ono bylo kdysi napsaná taková knížka, ono se jmenovalo Kmen Andromeda, ono to potom bylo i sfilmováno, to bylo takové sci-fi, ale hodně dobré, a to byl právě příklad toho, kdy se na Zemi objevil virus a schopnost toho viru bylo, že dosahoval smrtnosti 100%. A ona, ta knížka, vyšla v 60. letech, napsal Michael Crichton, a v roce 1976 byl objeven virus eboli. A během této epidemie byla smrtnost skutečně 90%. A vědci se obávali, že virus eboli je ten náš kmen Andromeda, který bude mít schopnost zabít právě 100% všech lidí. Takže ano, tohle je strategie, která z dlouhodobého hlediska je absolutně nevýhodná, protože když zabijete 100% svých hostitelů, tak zabijete i sami, ale zcela jistě se v minulosti stala. Další otázka byla tady. Já jsem chtěl doplnit ty komáry genetický, protože jsem o tom něco zjišťoval. Tam je cílem, a proto se právě použije genetický manipulace, ale chemický, vyhubit 6 druhů, který specificky to šíří. A ostatní by se to nedotklo. Takže ty nějaké poškození přírody by nikdy nebylo vlastně. Jiný komáři zůstanou. No, upřímně řečeno, je 70 druhů rodu Anopheles komára, kteří jsou schopni přenášet malárii. Jo, čili ono to druhové rozpětí je obrovské. Já jako chápu ten princip, ale nejsem úplně přesvědčen o efektivitě tohodle. Jo? Takže... Já se vám chtěl jenom zeptat. Ono se dává prevence pro turisty, když někam cestují. Což je vlastně prevence? Je. Jestli myslíte proti malárii, tak je účinná, ale není 100% účinná. Ono dokonce z takových těch klasických léků, třeba používá se Malaron a podobně, ale on se užívá profilakticky, to znamená, když vy plánujete, že pojedete do té oblasti, kde se endemicky malárie vyskytuje, tak by se mohl profilakticky užívat. Ten lék nezabrání 100% tomu, že se nenakazíte. Ale dokáže udělat to, že když už se nakazíte, tak ten průběh bude mnohem mírnější toho onemocnění. Takže nějaká, jak říkám, zatím nemáme prevenci ve smyslu třeba očkování, že tak jako když takhle jedete třeba do Indie, se naočkujete proti břišnímu tyfu a podobně, tak případně malárie tohle to není. Jo. Proto se používají metody takzvané nespecifické prevence, to znamená úplně klasicky se doporučuje, a ono to platí, nespecifická prevence znamená, že ta prevence není namířena pouze proti tomu onemocnění jednomu specifickému, jako je třeba očkování, kdy skutečně máte očkovací látku proti tomu jednomu onemocnění, ale používá se nespecifická prevence, která je široká, to znamená úplně klasicky sem spadá třeba používání repelentů. Jo, aby ti komáři prostě nedošlo ke kontaktu člověka a komára. Je to použijení právě těch moskytier, když budete spát někde v subsaharské Africe a podobně. Takže tohle je vlastně ten samotný klíč, na kterém je ten eradikační program založen. Ovšem, jenom že opakovat malárii. Vy si ji nikdy nezbavíte, ale jenom za 5 nebo za 10 let dostanete takový ten fit, jo? Záleží na typu malárie. Jo, ono těch malárií je více typů a ony jsou některé takové ty tiché, které se můžou opakovat, když se jednou nakazíte, a potom jsou některé, které probíhají normálně, a potom, když se vyléčíte, tak už jste zdraví. Ale jsou některé takové ty tiché typy, u kterých může dojít, dokonce může dojít i k tomu, že vy se nakazíte a ono to onemocnění se projeví třeba až za několik let. Polyomyelitis
chystá odpor založený na fanatickém náboženství, kdy byly vražděni ty lidi, kteří to stačí. Vezmu to postupně. Anopheles byl už zaznamenán i na území České republiky. Jo? Bylo to na jižní Moravě, jestli se nepletu. Takhle. Je možnost, byť velmi nepravděpodobná, že by se díky tomu mohla malárie sem vrátit. Ono to není z nového. Popravdě řečeno, před přibližně 150 lety se malárie velmi běžně vyskytovala na území téměř celé Evropy, včetně Skandinávie. Ale díky tomu, že potom došlo k postupem času, ke zlepšením životních podmínek, došlo k oddělení stájí od příbytku, kde žili lidé a podobně, takže je možné, že respektive ta možnost tady je. Ten vektor, který umožňuje šíření toho onemocnění, se sem vrátil. To ještě neznamená, ale že se sem vrátí i to onemocnění. Každý rok u nás v republice je zaznamenáno přibližně 30 případů malárie, ale to jsou všechno importované případy, kdy se je lidi dovezou zvenku, kdy se vracejí z cest někde z Afriky, z Asie a podobně. Takže tolik asi k té první otázce. Druhá otázka byla srpkovitá anemie. To je defekt, který se vyskytuje v Africe a právě lidé, kteří jsou postiženi srpkovitou anemií, jsou imunní vůči nákaze malárie. Je to z toho důvodu, že on vlastně, protože to je srpkovitá anemie, protože ten erytrocit je defektní, on je pokřivený. A díky tomu, že je pokřivený, tak to plazmodium, které způsobuje malárii, se do něj nedokáže dostat. Takže proto oni jsou vlastně imunní. A co se týče toho třetí otázky, co se týče fanatismu, tak to je přesně ten důvod, proč se to onemocnění právě stále vyskytuje v Afghánistánu a v Pakistánu. To je právě díky tomu, že jsou tam díky náboženskému fanatismu a díky jakémusi protizápadnímu smýšlení tyhle ty tlaky, je velmi obtížné ty lidi, protože většinou tam s tou vzdělaností to je takové všelijaké, přesvědčí k tomu, že to není nic, co by používala CIA k tomu, že vás bude ovládat a podobně. Byly zaznamenány případy, byly medalizovány, když prostě nějaká skupina zdravotníků takhle vyjela do Afghánistánu nebo do Pákistánu, tak skončili potom někde s useklou hlavou a podobně. Tohle to je přesně ta role toho kulturního prostředí, respektive toho prostředí z toho trojúhelníku na šíření onemocnění v prostředí. A teď jsem zapomněl, co jsem chtěl ještě říct. Takže... Jo. Ano. Já bych se jednou zeptal, jestli v případě veterinární medicíny jsou běží nějaké programy pro eradikaci některé choroby celosvětově? Já se... Takhle, já jsem vám zmínil to jedno onemocnění, což byl ten dobytčí mor, který byl eradikován, což je jako typický příklad, respektive to je pouze příklad veterinární medicíny. Já se přiznám, že momentálně nevím o tom, že by ve veterinární medicíně běžel nějaký jiný eradikační program. To neznamená, že není. Jo? Ale tím, že primárně jsem se zaměřoval na ty humánní onemocnění, tak zcela jistě tyhle ty snahy jsou ale i ve veterinární medicíně, ale tam ta problematika bude mnohem složitější. Právě díky tomu množství zvířat, šíření mezi zvířaty a tak dál a tak dál. Ano. Je třeba onemocnění, které přenáší prvoci, jako nějaký lepší způsob obrany, než třeba covidu? Jako, jak je tam ty možnosti obrany proti tomu šíření a tak? No, když si vezmeme vlastně mikrobiální agens jakožto taková, to znamená viry, bakterie a parazity, respektive prvoky. U viru a u bakterií je to jasné, tam je to očkování, respektive je to dostupnost očkovací látky. Ono u těch prvoků je ten vývoj očkovacích látek mnohem složitější, to je právě třeba i důvod, proč právě proti malárii zatím tu očkovací látku nemáme. To znamená, že ty možnosti prevence jsou spíše, bych je viděl v té nespecifické prevenci, to znamená spíše se zaměřit na to, aby se to agens člověku vůbec nedostalo. Ve smyslu toho, že když je třeba přenášeno komárem, tak je to právě používání repelentů těch moskytiér a podobně. Ano. Ještě můžu si dělat na jednu věc. Může se vyskytnout patogen, který musí způsobit
vystupoval těžké epidemie. Znovu například, někde jsem se dočetl, nevím, jestli to není hoax, Yersinia pestis dokáže tady přežívat velmi dlouho a může se vyskytovat, jestli třeba jenom tím, že se vykope stará metoda. U Yersinia pestis, což je původce moru, což je onemocnění, které mělo během středověku a novověku na svědomí asi 50% populace evropské. Ta situace je taková, že ono to onemocnění není eradikované a ono pravděpodobně ani eradikované nikdy nebude. Důvodem je to, že jsou stále území, kde se endemický Yersinia pestis vyskytuje. Tam je právě problém v tom, že se zde kromě člověka uplatňují i zvířata v přenosu. Jsou zde rezervuárová zvířata. Asi nikoho nepřekvapí, že se mor vyskytuje třeba na Madagaskaru, nebo v Indii, nebo v Číně, ale mor se celkem běžně vyskytuje třeba ve Spojených státech, což je vyspělý stát. A každý rok máme asi několik tisíc případů moru ročně. A proč se to onemocnění nepodaří eradikovat, je to právě role zvířat v tomhletom cyklu. A jedním z takových hlavních zvířat třeba ve Spojených státech jsou psouni. To je právě rezervuárové zvíře, kde se Yersinia, u kterého se Yersinia běžně vyskytuje, a to je důvod, proč mor nebude nikdy možné asi eradikovat. Ono je ještě jeden takový příklad onemocnění, to je třeba žloutenka typu C, protože žloutence typu C není dostupná očkovací látka. Ale my bychom byli teoreticky schopni to onemocnění eradikovat, a to pomocí léčby. My jsme schopni 100% lidí, kteří se nakazí žloutenkou typu C, vyléčit. Technicky možné to je, ale není zde takový ten cost benefit, řekněme, protože ono, ta léčba je neskutečně drahá. A když si uvědomíte, v jakých populacích se žloutenka typu C většinou vyskytuje, tak to nikdo dělat ani nebude. Ale ta možnost tady je. Je to možnost, je to příklad onemocnění, které lze eradikovat bez vakcinační látky nebo bez očkovací látky, a byli bychom schopni eradikovat pomocí léčby. Ano. Ona nevznikla náhodou, respektive ona najednou nevznikla. My jsme ji jenom objevili, my jsme si ji jenom všimli. Tohle to je přesně typický příklad právě onemocnění těch takzvaných nových nákaz. To není tak, že ten virus si najednou řekne, že prostě někde vznikne a někde vyskočí. Ten virus má samozřejmě svůj, většinou ten takzvaný silvatický cyklus, kde žije v nějaké symbioze s nějakým živočichem a přenáší jej třeba hmyz mezi těmihle živočichy. V případě eboly se uvádí, že to jsou možná kaloni, pořádně se to ještě furt neví. Ale proč k tomu objevení nemoci došlo? Došlo k tomu, že tím, jak je na světě čím dál více lidí, tak se lidé i v těch tropických oblastech roztahují do oblasti, kde předtím nebyli. To znamená, tohle je typický příklad onemocnění, které se objevilo díky tomu, že lidé v uvozovkách došli hlouběji do pralesa. A my pořád ještě nevíme, co uprostřed toho pralesa je. A tohle je právě příklad onemocnění. On ten virus je starý zcela jistě mnohem déle než od roku 1976. On má ještě jednoho bratříčka, ten virus se jmenuje Marburg, ten byl objevený v roce 1967. A to je úplně ten samý případ. No, to je prostě virus, který způsobuje, oba dva to jsou viry, které způsobují hemoragické horečky. Ty viry jsou mnohem starší než těch zmíněných, dejme tomu 40-50 let dozadu. To riziko určitě. Určitě. Takovým typickým příkladem, ale třeba viru, který vznikl relativně nově, je virus HIV. Virus HIV se uvádělo, že byl poprvé objeven na začátku 80. let a bylo to u toho takzvaného index caseu, neboli pacientu nula, kterým byl Eric, a to byl, on se původně jmenoval, nebo jeho oficiální jméno bylo Gaetan Diga. A to byl steward u kanadských aerolinek. A on byl identifikován jako takzvaný pacient nula, to znamená, to byl první člověk, od kterého vznikla následně epidemie a následně pandemie viru HIV. On byl homosexuál, tvrdil o sobě, že měl asi 2500 sexuálních partnerů. Potom, když se provádělo epidemiologické šetření, tak byl schopný dodat kontakty v uvozovkách pouze asi 70 z nich. A on byl označen jako takzvaný pacient nula, to znamená ten úplně první, kdo byl nakažený tímhletím virem. Mimochodem, ono to pacient nula je chybné označení. Ono to původně znamenalo jako pacient O, a to O znamenalo, že to byl první pacient, který byl
zaznamená outside of California, to znamená jako mimo Kalifornii. Ale akorát novináři si to spletli a místo toho O mysleli, že to je nula, tak byl označen jako pacient nula. Jinak v epidemiologii označujeme jako takzvaný index case, to znamená úplně to samé. A ještě ve starších učebnicích třeba infekčního lékařství byste mohli najít tuto informaci, že skutečně ten Erik byl tím pacientem nula. A ono se přišlo na to, že on ani zdaleka tím prvním pacientem nebyl. Že ten skutečný pacient nula byl ještě asi o 100 let dříve, bylo to někde v Africe. Protože HIV znamená Human Immunodeficiency Virus, neboli virus lidské imunodeficience. A ten virus se vyvinul z jiného viru. A ten virus se jmenuje SIV, což je Simian Immunodeficiency Virus. A to je virus, který způsobuje takovéhle onemocnění, ale u opic. A tam došlo přibližně před 100 lety, došlo k překročení mezidruhové bariéry mezi opicí a člověkem. A ten skutečný pacient nula byl nějaký lovec ve střední Africe, který buď to pojídal tu opici, protože když tu opici lovil, tak samozřejmě byl potřísněný krví a podobně z té opice. A ten virus se prostě adaptoval na nového hostitele a takhle se z viru, který byl primárně opičí, vyvinul virus, který je lidský. To je třeba příklad toho, co jsem říkal, že dochází ke změnám vzorců infekčních chorob hned na začátku. Tohle je přesně tenhle ten případ. Protože je důležité si uvědomit, že se jedná o živé organismy. Jedná se o organismy, které dělávají evoluci, vyvíjejí se a není to nic statického. Tak jak jsem říkal, sodík je furt sodík a furt sodíkem bude. Mikroorganismy takové nejsou. Jaké další otázky? Můžu? No. Je ještě nějaký další program eradikace, který by bylo možný dělat s nějakým, když se tak neděje? No, tam byly vytipované ty onemocnění, u kterých by bylo možné eradikovat, byly třeba ty spalničky, zarděnky a příušnice. Je to právě díky tomu, že je dostupná ta takzvaná MMR vakcína, což je ta vakcína právě proti spalničkám, zarděnkám a příušnicím. Ta eradikace by byla úplně bez problému možná, ale díky odpíračům očkování a podobně tohleto možné momentálně není, protože ta proočkovanost české populace třeba tohletou vakcínou je pouze 84% nebo 83% dokonce. A aby to fungovalo, tak by ta proočkovanost musela být minimálně 95%. Takže ta technická možnost tady je, ale díky vlivu okolí a prostředí prostě momentálně možná není. Já jsem zmiňoval, že kdyby ta protivakcinační kampaň zrovna v tenhle případě chvilku počkala, tak by se skutečně ty spalničky podařilo eradikovat, nemuselo se proti ním už očkovat vůbec. Jana, teď mi jenom taky dotaz. Středově tumorové rány, našli oni nějaký způsob, jak to trošku omezit? No, našli a nenašli. Zjistilo se, že třeba i kmeny, které žijou někde v pralese, stále ještě v době kamenné a podobně, tak se zjistilo, a to byl koncept právě, který se využívá i dneska, a to je koncept izolace. Prostě když byla někde nějaká vesnice, kde vypukla nějaká epidemie, tak to nejjednodušší, co udělali, je, že tu vesnici obehnali vojáky a nikdo nemohl dovnitř ani ven. Aniž by věděli teda samozřejmě, co to onemocnění, čím je způsobeno a podobně. Ono to onemocnění samozřejmě se v úvozovkách vyřádilo v té vesnici, odeznělo a bylo. Bez toho ani by měli nějakého tucha, jestli onemocnění je způsobené viry, bakteriemi nebo čímkoliv. Takže tenhle ten koncept měli a empiricky na něj přišli. Co se třeba týče morové rány, tak ve středověku bylo spousta teorií, co mor způsobuje, včetně toho, že je to boží trest a že se šíří zatuchlým vzduchem a dokonce se doporučovalo v hostincích zájezdní, že byste měli spát třeba v palandě nebo na palandě v horních příčkách, abyste se nenakazili tím zatuchlým vzduchem, kterým se mor šířil a podobně. Tohle to byl mimochodem třeba jeden z důvodů, proč moroví lékaři ve středověku nosili takové ty masky s tím zobanem. Asi jste viděli takové ty obrázky ve středověku, tak oni měli ten zoban a ten zoban byl plný voňavých bylinek a vonných mastí. A oni si mysleli, že když budou právě dýchat ten voňavý vzduch skrz tu masku, tak se nenakazí, což samozřejmě nefungovalo, protože neměli tušení, že je to způsobené jirziný pestis, že se přenáší blechami a podobně. Takže těch teorií měli spoustu, co k tomu onemocnění vede, ale ta efektivita samozřejmě byla nulová. Ještě jako se ta známá písnička, ta kulická, dokonce to se ještě zpívá tam ve Vídni stále,
ty borovy, já bych vždycky shodil, že to borovy. Takže později pak už takový nějaký ohraničení těch nemocných. Ono už potom asi nebylo úplně možné. Ono samozřejmě existovaly různé morové špitály a podobně, ale třeba taková paradoxní situace. V roce 1666 vypukla velká morová epidemie v Londýně, kdy Londýn byl velmi výrazně postihnut morem, ale tady zasáhl osud a díky, respektive proč se podařilo zastavit morovou epidemii v Londýně, bylo to, že v tom samém roce Londýn zhořel. A díky tomu, že zhořel, tak vlastně zhořely i ty morové krysy a ty morové blechy a díky tomu se podařilo zastavit epidemii moru v Londýně. Ono s tím souvisí samozřejmě i zlepšení, řekněme, jakéhosi hygienického standardu, protože se hovoří, že do té doby byl Londýn dřevěný, veškeré odpadky se vylívaly někde na cestu a podobně a od vlastně velkého londýnského požáru byl Londýn kamenný, což samozřejmě zlepšilo. Ne, že by to byl zrovna teda případ moru, protože mor se samozřejmě šíří jinak, ale obecně to zlepšení toho hygienického standardu samozřejmě vede ke zlepšení i zdravotních podmínek a té zdravotní situace v té dané oblasti. K tomu moru jsem chtěl říct jednu věc. Údajně k omezení šíření moru přispělo to, že krysa jako taková byla vytlačená pod tkany, protože na pod tkany blechy nejdou, zatímco krysa, která žije spíš v suchých letech, tak ta byla skutečně jako vytlačená na tu spolevení krstenů. Prostě, a od tý piloty tak. Je to tak, nicméně mor, respektive Yersinia pestis, je stále brána jako jedno z potenciálních agens, které se dá použít jako biologická zbraň. Je to v dnešní době stále aktuálně, dokonce během druhé světové války, co se týče biologických programů, tak téměř všechny státy na světě vyvíjely a testovaly biologické zbraně velmi efektivně a velmi účinně a nejagresivnější biologický program mělo Japonské císařství. Oni dokonce prováděli testy, kdy se bombardovali města keramickými bombami, které byly naplněné blechami, které byly infikované Yersinii pestis. A ta keramická bombička, když ona dopadla na zem, tak se rozbila, ty blechy z toho vyskákaly a zjišťovala se právě efektivita šíření toho onemocnění v té populaci. Zjistilo se, že je to velmi efektivní. Jediný rozdíl, bohužel, pro ně byl v tom, že ona ta blecha nedělala rozdíl mezi Číňanem nebo Japoncem. To znamená, že během těchto testů došlo i k nakažení japonských vojáků, kteří v té oblasti byli, ale zjistilo se, že možnost šíření pomocí této strategie je velmi, velmi účinný a že to onemocnění se velmi jednoduše takhle šíří. Samozřejmě s výhodou moru, respektive v úvozovkách výhodou moru je, že je to bakteriální agens a tím pádem velmi dobře se dá léčit třeba antibiotiky, stejně tak jako třeba v případě antraxu. Jaká další otázka je? Asi ne. Zdá se, že asi ne, nebo ještě Hinku? Ne. Takže ještě jednou děkuji za zajímavou přednášku.